Tady ještě tiše, ale. Tady ještě jste se dovolili, jste všichni k bitvě. Také Saul a izraelští muži se shromáždili. Táboře se podle ně posvátného stromu a snažili se k bitvě proti Filištějcům. Tiše, oši. Vychází vás z velikějcích šiků, to bojový zápas s jménem Goliáš z Gatu. Goliáš z Gatu. Vysoký 6 loket a 1 kvít. Před ním chodíval štítonož. Goliáš stával a volal na izraelské řady. Říkal jim. Proč se řadíte k bitvě? Co pak nejste vy a Filištějec a vy služebníci Saulovi? Vyberte si někoho, kdo se mnou bude bojovat a když mě přemůže, bude ne vašimi otroky. Ale jestliže já porazím jeho, budete vy našimi otroky. David byl synem Efraty, ze toho z Betlema Judova, jen se jmenoval Jíšaj a měl 8 synů. Jména jeho tří synů, kteří odešli do války, jsou prvorozený Eliab, druhý pod ním Aminadab a třetí Šama. David ten byl nejmladší. Jíšaj a David na scénu. Jíšaj vybíl svého syna Davida. Davide, vedmi zratrů zražené zbudlní a 10 chlebů do tábora velí. Dělí dones 10 hovole zrinka. Pokřej jím pokoj a a popřál bratrům pokoj. Řad Filištějců vystoupil s bojovým zápasným Goliáš a mluvil ta slova jako dříve. David je slyšel. Izraelští muži stali při ním na útěk a velmi se báli. A nějaký Izraelec řekl. Viděli jste toho? Zesměšňuje nás. Ale ten, kdo ho zabije, dostane od krále slobodu, bohatství a jeho dceru. Co jsem udělal? Nejde o králova slovo. A? Jeho nejstarší bratr Eliab však slyšel, jak mluvil s muži. Eliab spadl proti Davidovi hněvem a okřikl ho. Say
Ne, to bojku, bojku. Udělal. Nejde o králova slova? Slova, která David promluvil, se roznesla. Hlásil je Saulovi a on ho přijal. David Saulovi řekl. Nemůžeš se ním bojovat. Jsi moc mladý a on zkušený bojovník. Jdeš proti. Jedí ovoz plodiny, buď s tebou. Poté stál oblékl Davida do svého odění, na hlavu mu dal bronzovou přilbu a oblékl ho do pancíře. Na jeho odění se Davida přikázal jeho meč a pokusil se chodit, ale nebyl na to zvyklý. Stalko to ze sebe, vzal si do ruky svou hůl. Potoka vybral pět obázků, vložil do své pastýřské torby, do brašny a stroké se postupoval proti Pelištejci. Pelištej postupoval proti Davidovi. Když Pelištejc vykročil a přibližoval se k Davidovi, měl ho zradit proti Pelištejci. David stáhl rukou do mošny, vzal odsud kámen, vyhoštěl jich z prachu a stáhl v Pelištejce. Točila. Kámen mu pro vás dalčil a on se zkázal tvářit v zemi. Hurá, hurá, zvítězili jsme, Goliáš padl mrtvej, haleluja, Bůh je dobrý, haleluja, super. Nemocí. No,
sebe musíme modlit.